Také v polovině května pro vás Dačická televize natáčí o všem, co se ve městě první kostky cukru děje. Slíbit vám tak můžu zajímavosti, aktuality i pozvánky. Tak pojďme na první příspěvek. 500 dačických občanů různého vzdělání a věku se v sociologickém průzkumu vyjádřilo k tomu, co je ve městě skutečně potřeba vyřešit. Naše reportáž teď přiblíží 5 nejzávažnějších problémů, včetně toho, jak se radnice jednotlivými tématy zabývá. 60 lidí, která v únoru přišla na fórum zdravého města, vytyčila několik problémů, jejichž řešení by zlepšilo život ve městě. Teď má radnice za sebou i sociologický průzkum, který se ptal ostatních obyvatel, jak témata vidí oni a co by ve městě radnice měla skutečně řešit. Největším problémem, který v této chvíli radčiští cítí, je nedostatek zubních lékařů, respektive pohotovosti. Jako další problém vydefinovali to, že je třeba se zamyslet nad Palackého náměstím, tak aby se citlivě zkombinovala klidová zóna s parkovištěm, dopravou a dalším. Jako třetí téma se umístilo zřízení cyklostezek do okolních obcí. Za čtvrté potom veřejný pořádek a pátým tématem, které bych řekl, že ještě bylo výrazné, tak byl dostatek míst v domě s pečovatelskou službou. Rozšíření domu s pečovatelskou službou anebo výstavba zcela nového domu patří k výhledovým záměrům radnice. V nejbližší době hodlá úřad upravit pravidla pro přijímání seniorů, aby se k bytům dostali skutečně ti nejpotřebnější. Další z témat k řešení se už netýká pouze osob se sníženou soběstačností. Co v Dačicích lidem hodně vadí, jsou místa, kde se nedodržuje veřejný pořádek. Tradičně bolavé místo je autobusové nádraží, ale zdá se, že v této chvíli se nám ho podařilo vyřešit díky spolupráci s ČSAD, respektive s firmou ICOM a naší městskou policií. Jsme dosáhli toho, že čekárna je otevřena déle, myslím, že se nemýlím, tak do 6 hodin každý den, a zatím se zdá, že se nám tam daří ten veřejný pořádek udržovat. Dalším místem, které dlouhodobě je z hlediska veřejného pořádku kritizováno, ano, je právě Lesík, kde teď nově vznikl cykloplácek, takže věřím tomu, že tím, že se tady to místo oživí, tak i se zlepší právě veřejný pořádek. Sociologický průzkum ukázal i na poptávku lidí po cyklostezkách. Příjemná zpráva pro kolaře je, že mohou počítat s trasou mezi Dačicemi a zahrádkářskou kolonií v Toužíně, která má těsně před realizací. Následovat bude výstavba stezek z Dačic do Bílkova anebo z Červeného vrchu ke Kostelnímu Vydří. Cyklisti a spolu s nimi řidiči motorových vozidel jsou zahrnuti i v dalším tématu dačických občanů. Jde o řešení klidové zóny a dopravní situace na Palackého náměstí. V téhle chvíli pracujeme na tom, abychom vytvořili nebo abychom nechali zprojektovat křižovatku klasickou, tak jak v podstatě občané Dačic vyjádřili své přání. Snažíme se zprojektovat a budeme chtít vystavět parkoviště v ulici Berky z Dubé, o kterém předpokládáme, že právě uleví Palackého náměstí, a možná se změní do budoucna i organizace parkování na Palackého náměstí, abychom zvýšili prostě obrat těch vozidel, které tam dneska stojí. Asi nejpalčivější z problémů zůstává v Dačicích téma zrušené zubní pohotovosti, alespoň podle průzkumu. Radnice je teď v jednání s krajským úřadem, který zubním lékařům určuje povinnosti, jak a kde pohotovost poskytovat. Zubaři v Dačicích navíc brzy budou mít nového kolegu, takže se zatím navýší kapacita lékařské pomoci alespoň ve všedních dnech. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Jarní farmářské trhy připadly v Dačicích letos na 12. května a překvapením byly tentokrát i pro ty, kdo chodí nakupovat pravidelně. Trhovci totiž nově nenabízeli jen výpěstky nebo potraviny a stejně jako sortiment zboží byl bohatý i program okolo. Nakupování tuzemským výrobkům a dobrému jídlu patřil kancnýřův sad 12. května. Zdravé město Dačice se tu postaralo o další oblíbené trhy a pod Lipky opět pozvalo pěstitele a farmáře z nejširšího okolí. Trhovců máme okolo 30. Nový je farmářský trh o to, že jsme ho rozšířili o řemesla, takže nově se jmenuje farmářský a řemeslný trh.
K dostání tak byly šperky a nebo ručně dělané kabelky a třeba z Rubášova u Slavonic přijela hrnčířka Magdalena Lebišová. Každý kousek je autorská keramika, je to originál, který nemá vlastně dvojníka, nejsou dvě věci stejné a výroba misek trvá třeba 6 hodin. Tradiční ruční výroba je všechno, což je jasný. A dílnu máme na Kroměřížsku, ale já bydlím tady na Peřimovsku. A co jste sem dnes přivezli? No, prouděli zboží všeho druhu, tak si myslím, že si každý může vybrat. Jo? Drátování je z černého železného drátu, dělám to já sama a jsem místní, jsem z Malého Pěčína. Živím se tím už asi 9 let. Co tady nabízíte lidem? Jsou to různé dekorace, věšáky na klíče, na oblečení, lustry, srdíčka jako dárky k svatbě, kde je dárková poukázka na peníze a potom věšáky s příjmením, kde je to přímo jako pro toho dotyčného originální. Farmářské trhy ale nebyly jen o nakupování, a to hlavně díky partnerům Zdravého města. Dačické okénko bavilo děti ve výtvarné dílně a Žokej klub Malý Pěčín zařídil opět minizo a tentokrát s pěkně velkou bučící novinkou. Nová je hlavně kravička, která čeká telátko a soutěž. Máme pro děti soutěž, mají lísteček, do kterého vyplní různá zvířátka podle čísel. A poté se můžou zúčastnit losování a můžou vyhrát morčátko, poukaz do bazénu anebo dort. Máme připravenou dílničku pro děti. Teďka to máme s tématem Den matek, takže vyrábíme kytičky pro maminky a kluci, kdyby nechtěli vyrábět kytičky, tak tady máme takový větrník pro ně. A máme stánek, kde teď nově prodáváme sušené bylinky z naší zahrádky. Máme už prvním rokem zahrádku od města, takže tam pěstujeme různé bylinky. Protože je pod Lipkami nabíjecí elektrostanice, fungovala na místě i půjčovna elektrokoloběžek. Šikovný dopravní prostředek se sice nabíjí 4 hodiny, můžete s ním ale vyrazit až na 50-kilometrový výlet. Nemusí šlapat lidi, nemusí se odrážet, nemusí nic, projedou se pěkně na hrady, na zámky. Je to dobrý pro turisty, když přijedou někam do města, tak se pěkně projedou, v tom si myslím. Jak rychle to jede? Jede to 25 km v hodině. Kdo se zrovna neprojížděl kolem, kupoval pod Lipkami sýry, medovinu nebo třeba kávu. Nechyběli ani pekaři, uzenáři nebo sládci a hodně z toho, co se nakoupilo, se na místě také snědlo. Farmářský trh byl totiž nově rozšířený o společný piknik, férovou snídani, složenou i z toho, co lidé donesli z domova. Já jsem sem donesla domácí buchtičku s třešínkama, meltu, čistou meltu, jakou jídávali a pili naše babičky. No a jinak jsem tady okoštovala jejich košičky, byly výborné, mají to tady pěkně připravené. Já jsem si dnes kafe tady. A něco k němu třeba? To už jsem ochutnal, bylo to moc dobrý. A co jste ochutnal? Nevím, tenhle ten košíček. Co v něm bylo? Nějaký piškot a šlehačka, nebo co to je, a ovoce. Vy koukám, máte taky košíček u férové snídaně, jak vám chutná? Výborný. Je moc dobrý. Férová snídaně byla v Dačicích sice novinka, po celém světě ji ale dobře znají. Jde o fairtradeový happening na podporu zemědělců ze třetího světa a třeba jenom v České republice se letos vedle Dačic férově snídalo zhruba ve stovce dalších měst. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Oblastní soutěž mladých cyklistů zjišťuje u dětí znalost značek, první pomoci i správného chování v silničním provozu. Všechno tohle si k základní škole Boženy Němcové přijalo vyzkoušet více jak půl stovky dětí a nesoutěžili jenom družstva z městských škol. Oblastní kolo soutěže mladých cyklistů hostil tentokrát areál gymnázia a základní školy Boženy Němcové. Družstva s celkem 8 škol museli v jednotlivých disciplínách dokázat, že ví, jak se chovat na silnici nebo jak reagovat v případě úrazu. Obecně bych řekl, že poměrně dost děti chybují v té teoretické části, v těch testech. Tam si myslím, že by bylo kde zlepšit tu úroveň.
Další potom je ta praktická disciplína jízda zručnosti. V té jízdě zručnosti poměrně dost se projevuje u některých těch dětí horší ovládání kola. Jak jim sednou řidítka do rukou, zkoušeli děti na parkovišti před školským areálem. Závodilo se i přímo na silnicích, v ulicích Mládežnické, Boženy Němcové nebo Karla Čapka. Jsme vytipovali asi 4 nebo 5 křižovatek, kde stáli policajti a městští strážníci a kontrolovali, jestli projíždí těma křižovatkama správně. Takže šlo o to, aby se orientovali v provozu, kde jsou stopky, kde jsou přednosti v jízdě, kde jsou jakýkoliv objížky. Znalost předpisů, včetně křižovatek, si prokazovali malí cyklisté i teoreticky přímo v budově nové školy, stejně jako první pomoc. Dneska si tady vyzkoušeli resuscitaci a trošku základy obvazové techniky. Můžu svým pohledem usoudit, že žáci umí poskytovat první pomoc, že každý rok jsou lepší a lepší. Tady v této místnosti dělali testy, dělali na počítačích, takže tam mají vlastně 20 otázek a za každou chybně odpovězenou otázku mají 5 trestných bodů. A měli jsme tady i jednoho úspěšného řešitele, který měl nulu. V oblastním kole cyklistické soutěže soupeřilo dohromady 52 dětí a nešlo jen o dačické žáky. Svoje týmy vyslali i školy ze Starého Hobzí, Budeče, Studené nebo Slavonic. Já jsem si vyzkoušel teoretické testy, jízda městem a překážky. Nejlíp mi šly asi ty testy a jízda městem. Moc mi nešly ty překážky, protože mi pořád padal řetěz. Nejhorš mi šly testy a nejlíp asi to jízda městem a nejtěžší byly ty testy, jsem zrovna moc nevěděla. Vyzkoušel jsem si tady jízdu přes překážky městem a pak testování a nejhůř jsem nedal testování, to bylo těžké se to natrénovat a nejlepší bylo město, protože v městě jezdím pořád. Na oblastní soutěže BESIPu navazuje okresní kolo, kam postupují i 3 nejlepší týmy z Dačicka. Malí cyklisté z celého Jindřichohradecka tentokrát svoje síly změří v Třeboni na konci května. Z Dačic Petra Jahodová a Ondřej Alexandr, Kronika. Zámek, muzeum i centrum města ožije ve čtvrtek umění mladých. Talentovaní žáci z místní Zušky se opět po roce zapojí do celorepublikového happeningu uměleckých škol. A víc už řekne ředitel dačické Zušky Josef Mochar. Chtěl bych pozvat diváky dačické televize ve čtvrtek 24. května na 2. ročník celostátního happeningu základních uměleckých škol ve veřejném prostoru ZUŠ Open 2018. Do tohoto projektu se v letošním roce zapojilo téměř 500 základních uměleckých škol z celé republiky, přes 250 tisíc žáků. Hudební i výtvarná vystoupení můžete navštívit na státním zámku Dačice, v Městském muzeu a galerii Dačice, na Palackého náměstí v Dačicích a na náměstí Míru ve Slavonicích. V pestrém celodenním programu vystoupí žáci a učitelé naší školy, orchestry, soubory a výtvarný obor si připravil módní přehlídku s hudebním doprovodem. Přijďte s námi navštívit tuto akci a podpořit, těšíme se na vás. Speciální noční vyhlídka z kostelní věže, ochutnávka vín a hlavně návštěva místních sakrárních objektů. Všechno tohle a další program nabídne v Dačicích Noc kostelů. Ta vypukne už v páteční večer. Letošní Noc kostelů bude 25. května. U nás v Dačicích začínáme v 18 hodin na zámku v kapli Panny Marie a pak se přesuneme do klášterního kostela svatého Antonína, kde budeme mít nějakou muziku, přednášku monsignora Martina Holíka. Já tam také něco řeknu o ctihodné Marii Elektě, to byla bosá karmelitka, která z Itálie přišla k nám až do Prahy, takže a potom si dáme ještě nějaké vínečko, máme připravené, tak to bude takový závěr někdy kolem 22. 23. hodině. A ještě bude také otevřena i věž, takže kdo bude chtít, tak z návštěvníku se může podívat i na věž a dívat se do nočních Dačic.
V Zámeckém parku v Dačicích se vždycky jednou za rok zabydlí nejrůznější nadpřirozené bytosti. Na procházku do Říše pohádek mohou všichni vyrazit v poslední květnovou sobotu díky základní škole Komenského. Ráda bych pozvala diváky Dačické televize a jejich ratolesti na procházku pohádkou, která se uskuteční letos v sobotu 26. května ve 14 hodin v Zámeckém parku. Na co se mohou děti a jejich doprovod těšit? Tak cestou parkem potkají různé pohádkové postavy, budou řešit různé veselé úkoly, dostávat za ně drobné odměny. Kromě těchto tradičních aktivit máme ještě překvapení a nějaké novinky, které bych ještě nerada prozrazovala. Pokud by nevyšlo počasí, máme objednáno teda pěkné počasí, ale když by opravdu chtělo zapršet, tak akce proběhne přímo v budově základní školy v Komenského ulici. Takže ještě jednou bych ráda pozvala rodiče a jejich děti na procházku pohádkou, která se uskuteční v sobotu 26. května od 14 hodin v Zámeckém parku. Přijďte si užít odpoledne se svými dětmi. Jste srdečně zváni. Budova bývalého kina se v Dačicích začala stavět v květnu roku 1938. Komunitní zázemí města dnes obývá spolek katolického domu a k výročí stavby nachystal program. Katolický dům Dačice zve všechny naše příznivce a pamětníky v neděli 27. května od 15 hodin na přednášku pana Miloslava Tůmy, který je náš dlouholetý člen a také archivář v Jihlavě a zabývá se dlouhou historií katolického domu. A ten nám poví něco o tom, jak katolický dům vznikl, kdy byl postaven, o tom, jak procházel změnami v průběhu let. A oslavíme tím 80 let výročí od položení základního kamene katolického domu, což proběhlo tedy v květnu roku 1938. Můžete se těšit i na kulturní doprovod, který nám zajistí bratři Novákovi svým hudebním vystoupením. Po přednášce bude následovat beseda, budete si moct popovídat nebo diskutovat o katolickém domě, případně se podívat po prostorách katolického domu, jak vypadá dnes. A k tomu bude zajištěno i drobné občerstvení, takže se na všechny moc těšíme v neděli 27. května od 15 hodin. Obnovená tradice kočárkových průvodů má za sebou pátý ročník. I tentokrát celé procesí mířilo ulicemi města do areálu mateřské školy. V Bratrské ulici nechyběl program laděný do historie ani další zábava. Průvodem Dačice oslavili svátek rodiny. Zvuk dechového orchestru a hlavně zástup kočárků i koloběžek všeho druhu a velikosti zaplnil ulice Dačic 12. května. To se místní školka rozhodla se všemi slavit Den rodiny. Mě těší, že spousta lidí se na nás obrací, chtějí nám pomoct tím kočárkovým průvodem. Ta účast je nad očekávání. Já vždy jediný, z čeho mám obavy, tak je počasí a to nám bylo dneska taky nakloněné. Vedle moderních kočárků a koloběžek byly v průvodu k vidění taky historické kousky a rozhodně nešlo jen o jmenované dopravní prostředky. Třeba z Nové Říše přijel i pan Ivo Běhan v dobové Felicii a zaparkoval přímo před vchodem do školy. Rok 1960 výroby, shodou okolností stejně stará jako já. Je to 11-stovka, čtyřválec, vodou chlazený klasicky, pohon zadních kol, 4 rychlosti a 1 zpátečka. No a dělalo se několik verzí, tohle je zrovna verze bez zadních křídílek na blatníku. To je v podstatě taková ta nejcennější, nejstarší. Trochu v čase se vrátili organizátoři průvodu a bavili tak nejen všechny zúčastněné, ale i sami sebe. No tak my jsme původně směřovali do San Franciska, nějak jsme se tady sekli. Byla tady prýma zábava a potom tamhle bylo takový super občerstvení. No, zaplať pámu teda, nikdo neměl džonta navíc, no ale takže, jako, užili jsme si to super. Jo, a co se vám nelíbilo? No tak počasí je super, hudba super, lidi perfektní. Tatínek, který dělá školníka, tak jsme to měli povinné. Žil. A co se vám to líbí? No docela mi to překvapilo, tak jsme tady poprvé, takže velká účast a moc pěkné, chválím.
Dneska jsme tu kvůli dětem, mám tady starší dceru a co se mi tady líbí, zatím jsme zaparkovali tady umalování obličejů. Malovalo se taky na chodníky, úspěch sklízel skákací hrad, výtvarná dílna nebo fotokoutek s retro rekvizitami. Hudebně taneční vystoupení, které rozhýbalo na jednu maminku, nachystaly místní učitelky. Sestavili to hlavně pančitelky tady z mateřské školy bratrské, vybrali si ty nejšikovnější děti a trvalo jim to asi týden nacvičit. Vždycky venku pod na zahrádce, když měli čas, tak si zatancovali. Vy jste úžasně tančila, řekněte mi, jak jste se cítila? Cítila jsem se báječně, hrozně mě to nabíjí s těma dětma, je to pro mě hrozná energie. Bylo to super, myslím si, že se to do rodičům líbilo, nebo aspoň doufám a příští rok doufám, že se nás sejde ještě víc a že to bude ještě lepší. Takže příští rok plánujete taky nějaký překvápko taneč? No samozřejmě, a bude víc písniček a bude to lepší určitě. Obnovená tradice kočárkových průvodů sahá v Dačicích hluboko do historie. Zmínky o první události, kdy do městských ulic vyrazily kočárky, pochází z roku 1949. Z Dačic Andrea Poláková a Eliška Čermáková. Zprávy z Dačic jsme vyčerpali. Díky za věnovanou pozornost a budu ráda, pokud se opět setkáme u obrazovek při sledování dalšího zpravodajství od Moravské Die.